Když to nebude učit, tak nebude ani rád, to bude slyšet. Když teď to nejslyšet. Krásný! Bude hrát na pohřbech, ne? Hele, už to. Ty sám to porazil? Pákové, přeskové, se zelenou louku, šel za ním myslivec, pero na klobouku. Pejsku náš, co děláš, je takhle svále, nech bych vám, nevím sám, hop a skákal dále. Pec nám padla, kdo pak nám jí postaví, starý Petr není doma a mladý to neumí. Zavoláme na dědečka, ten má velký kladivo, jestli nám to dobře zbaví, pozveme ho k Petrovi na pivo. On přijde to sám, když zmačne. Podobně jako xylofonek. To jsou věci. Já mám kapec těch kubíčků. Já mám sušenku na koně.